Ahoj, děti! Strana označená prázdným čtvercem je zakončena čtvrtým cvičením. Toto zadání si přečteme společně. Jdeme na to. Prohlížej cvičení 3, přečti a vyber. Tak tady vidím, že jsou věty a tady je palec nahoru, palec dolů. Jo, to znamená, že máme vybírat, jestli je ta věta pravdivá nebo ne, a pomůže nám třetí cvičení. Dobře, tak já vám ukážu. Teďka vy nic nedělejte. Jak byste to mohli udělat? Připravte si pravítko a začneme od čtvrtého cvičení, kde si potrhnu tu první větu a pěkně ji přečtu. Umím to přečíst na jeden nádech. U domu se pase koza. Je to pravda nebo ne? Podívám se do třetího cvičení a hledám, Větu, která mi pomůže, tu potrhnu úplně stejnou pastelkou, čili červeně u mě. U domu se pase koza. Ano, to je úplně to samé, palec nahoru. Tato věta ve čtvrtém cvičení je pravdivá. Jdu na další, potrhnu si jinou pastelkou a přečtu. U stromu se pase kůň. A tady už se mi to trošku nelíbí, ale stejně jdu pro kontrolu do třetího cvičení. Tady si to přečtu: že u stromu se pase ovce. Tady je kůň. Takže tato věta není pravdivá. Palec dolů. Třetí věta. Vyberu si ještě další pastelku. Tak. potrhnu a přečtu. Uplotu se pase kráva. Hledám ve třetím cvičení. Věta, která mi pomůže, je potržena stejnou barvou a je tady napsáno Uplotu se pase kráva. Ano. To je pravdivé, takže palec nahoru. Takže tohle je moje nabídka, jak můžete cvičení vyřešit. No a nyní přerušte video, udělejte to stejně jako já, vraťte se, porovnáme ještě jednou řešení a ještě interaktivní cvičení bude taky. Držím vám palce, dejte se do práce. Výborně, takže ještě jednou kontrola. U domu se pase koza. Ve třetím cvičení u domu se pase koza, palec nahoru. U stromu se pase kůň, ta tady není, tak tady je u stromu se pase ovce, palec dolů. Kůň není dobře. U plotu se pase kráva, ano, tady také, u plotu se pase kráva. Palec nahoru, kontrola, svítíme zeleně. Ano, ne, ano. Tak a teďka jsem sliboval ještě interaktivní cvičení. Dívejte se na třetí cvičení a bedlivě poslouchejte kolegu. U stromu se pase ovce. Je to pravda nebo ne? Palec nahoru nebo dolů. Vidím, že palce nahoru. Ano, u stromu se pase ovce, to byla pravda. U domu se pase tele. Mm -hmm. Je to pravda nebo ne? Říkáte, že ne. Tele tam není, ale je tam koza. Jedeme dál. U plotu se pase kočka. <laughs> tak jo. Je to pravda. No, není. U plotu se pase kráva. Tak Agátka vás chválí, protože si opravdu pamatujete, co bylo v textu napsáno. No a máme za sebou i čtvrté cvičení a vy jste byli velice úspěšní.